Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska pokračujeme sérii One Block Plus. Tak doufám, že se vám video bude líbit a můžeme začít. Tak v minulém díle jsme se dostali na ten ostrov. A teď bych šel asi na tamten. A to budu potřebovat víc bloků. Teď se jdu, tak já jdu pobrat pár bloků, abych se tam mohl dostavět. Ještě bych byl moc rád, kdybyste dali zase like a odběr. Jenom tak připomínám, jestli ještě nikdo nedal. Tak to si myslím, že už bude stačit. Vezmu do ruky teď jenom bloky už. Jdem zpátky, ať se dostaneme už na ten další ostrov. Nevím, jestli to fakt slyšíte, ale mně se tady furt ozývají nějaký creepy zvuky a já vůbec nevím, co to je. Tak pokud to slyšíte, tak to napište do komentářů, protože mě by fakt zajímalo, co to je. Tak já teď jdu překraftit to dřevo všechno. Dobrý, tak už mám všechno překraftěné a teď jdu teda na tenhle ostrov. Jo, tak už tam skoro jsem. To mi podle mě to dřevo vystačí. Jo, to už se tam dostavím. Ty kráso, tady je mobů. Ještě, že jsem je dal. A kde je ta česká? Počkej. Já se jdu podívat sem nahoru, jestli tam nebude. Yes, je tady. A co v ní je? Ty kráso. Yes, emeraldy. A teď vám konečně budu moct ukázat ten emeraldový armor. A jdu si všechny levelové lahvičky vyházet. Yes, mám 16 level. Teď nemůžu umřít, takže si radši vezmu totem nesmrtelnosti. Teď pokud mě něco z té cesty tady, jak jsem postavil, něco schodí, tak jsem absolutně cooked. To fakt nechce, aby mě něco schodilo. Ještě jsem chtěl tady poděkovat jednomu kamarádovi, který mi tenhle mod doporučil. Teď se jdu vrátit zpátky a jdu vykraftit ty emeraldové věci. Jo, já už mám vlastně na tomhle ostrově i crafting table, takže jdu to překraftit. Jo, teď si to jdu uplíct. Tak, ten armor vlastně dělá to, že nedostávám fall damage, což je mega dobrý, že tady můžu seskočit a mám ještě druhý řádek srdíček a toto dělá, což je mega OP. Ještě vykraftím ty meč, sekeru a krumpáč. A kdyby se někdo ptal, kam mi zmizely ty enchantované zlatý jabka, tak je mám doma v truhle. Jde i teda motika vykraftit, ale to nevím, co dělá. Takže tu asi úplně kraftit nebudu. A je mi tady asi taky docela k ničemu. Si to tady jdu poklidit. Yes. Tak ten meč dělá, když kliknu vlastně pravým na myšce nebo na mobilu, tak vlastně to dělá to, že mi to dá boost. Takže já když si takhle rozběhnu, tak můžu přeletět skoro. Yes. Vidíte, jak jsem daleko dolít? A vypadá to trochu jak motorovka ten.
A moc velký damage, jo, dává, takže je to vlastně úplně OP. Jak jsem říkal, že je to takový zlehčení té hry. A krumpáč, teď koukejte. To když vytěžím, funguje to jenom na cobblestone a emeraldy a auréčka. Když vytěžím vlastně jeden, tak se jich vytěží skoro tak 60. Nevím úplně přesně. A sekera se to je to samé jako krumpáč, že se vytěží hodně dřeva najednou vlastně. Si jdu pobrat nějaký bloky, protože potřebuju. A jdu ještě potestovat tu sekeru. Jo, tady koukejte. Jo, zmizelo skoro půlka stromu. Ale aspoň budu mít pořádně bloků. A teď bych si šel trochu rozšířit a celkově zvětšit bejsku a ten ostrov základní, ten můj. Teď bych šel trochu zvětšovat. Ne, to nemůžu vlastně. Jdu si vzít kamenou k tomu tady. Protože jak kdybych zničil jeden tenhle blok, tak by se mi zničil celý ostrov. Vlastně, protože ze dřeva. Všechno si tady přesunu. Musím postavit aspoň trošku větší baráček. Blok. Tady jsem se překlik. Jo, čím to těžím? Asi to radši taky nechám. Jo, dobrý, už jsem se like, že se mi to zničilo celý. Tady bude vchod. Mně pomalu, ale jistě docházejí bloky, takže budu muset si rychle sesbírat. Ale s tímhle to půjde docela rychle. A jenom kdybyste tohle nikdy hráli, tak ten boost od toho meče bych úplně jako nepoužíval tak moc často, protože když třeba běžíte po těchto úzkých cestičkách a dáte boost, tak vás to může vyhodit úplně mimo a to vás docela mrzelo potom. Jo, to asi bude stačit. Stack a půl tak. Jo, to mi vystačí. Ještě výhoda, když si vykraftíte emeraldové věci, tak potom vypadáte fakt dobře. Ještě když máte v ruce tento tam nesmrtelnosti, tak vypadáte ještě líp. To není úplně jako výhoda vyloženě. A vlastně, že nedostávám damage, když padám, takže v klidu. Jop, už to skoro mám. Postavím ještě o 1 patro vyšší střechu. Ale blbý furt, že nemám postel, takže v příštím videu bych dal hunt za postelí. Že bez ní to není úplně ono. Tady tu čestku, bang. A už slyším zombíka. Yes, je dead. Nevím, proč mám 2 crafting table, ale dám si je sem. Ještě si jdu vykraftit dveře teda. Ne, tohle je úplně nejhorší. Se mi jich vykraftí 6 a já chci jenom 1.
Takže to... Nechci jich 6. Bohužel si budu muset vzít 3. Tak sem dám prostě 3 dveře for fun. A to si myslím, že bude pro dnešek všechno. Doufám, že jste si tohle video užili a čau!